Jdeme domů? No přátelé, ale už se to chybíme. Když se nás vždycky novináři ptají, kterou písničku máme nejraději, tak jim říkám, všechny jsou dobrý, to by přece lidi na kabát nechodili, že? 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 Ale jenom přece jedna písnička tak trošku vede naším srdcím hodně blízká. Šaman! A ruky! A neslyší vás! Yeah.
to úplně boží, nezapomeňte přijít na stránky www.das-kabat.cz. Nezapomeňte tam přijít, protože určitě nějaké to videjko, něco hodíme pryč, kdo bude chtít, potom přijďte, můžeme se střát tady na facebookových profilech a můžeme prostě všechno, že? Tak jo, já si myslím, že to bude fajn.